Vítej u představení šampiona do hry League of Legends, ve kterém se seznámíš s Ivernem, otcem zeleně. Před dávnými časy byl Ivern Stromonožka člověkem. Ahoj kameňáku, jak se má manželka? A to pěkně zlým. Ivern byl freljordským dobyvatelem a tak si bral násilím vše, po čem zatoužil. Dneska ti to sekne, pařezáči. Všechno se změnilo v den, kdy pokácel záhadnou vrbu bohů. Jak strom padal, jeho magie zaplavila válečníkovu krutou duši a učinila z něj míru milovného tvora, který si váží všeho živého. Ivern nyní ochraňuje les před veškerou zlobou a doufá, že tak odčiní své hříchy. Ivernovou pasivkou je přítel lesa. Ivern miluje tvory z džungle a nikdy by jim neublížil. Místo toho je osvobozuje. Kliknutím pravým tlačítkem na tábor neepických příšer, Ivern obětuje část vlastního zdraví a many, aby vypěstoval rostoucí hájek. Jakmile hájek doroste, opětovným kliknutím pravým tlačítkem tábor osvobodí a získá na oplátku zlato a zkušenosti. Ivern může hájek osvobodit okamžitě, buď kouzlem udeřit, a nebo pokud v něm již chybí hlavní příšera. Po dosažení vyšší úrovně se může otec zeleně podělit o červený i modrý buff se svými spojenci. Když osvobodí rudého pařezáče nebo strážce, zanechá po nich šťavnatou kopii daného buffu, kterou mohou spojenci sebrat. A pokud získá buff jako první spojenec, i on pro Iverna zanechá kopii. Hájky rostou sami a tak se může Ivern vydat na výlet, zatímco rostou. Jakmile jsou hájky vyzrálé, stačí je sklidit jediným kliknutím. Ivernovo kvéčko je zakořenit. Tato schopnost vystřelí dlouhý kořen, jenž poškodí a znehybní prvního nepřítele, kterého zasáhne. Překvapivě. Pokud Ivern či jeho spojenci zaútočí na zakořeněný cíl mimo dosah, vrhnou se k němu na svůj maximální dosah. Za ta staletí od doby, kdy se z Iverna stal strom, mu narostly pěkně dlouhé kořeny. Kombinace zakořenit a základního útoku má dostatečný dosah k tomu, aby směle dokázal přeskočit zdi v džungli. Ivernovo dvojité V je křovisko. Křovisko má několik nabití a umožňuje Ivernovi vytvářet jednotlivé keříky, anebo jeden pořádný porost na jednou. Schopnost má také pasivní složku. Kdykoliv Ivern útočí ze křoví, má větší dosah základních útoků, které navíc způsobí bonusové magické poškození. Tento účinek působí ještě chvilku po opuštění křoví a tak může na dálku zlobit své nepřátelé ještě několik sekund poté. Křovisko umožňuje vytvářet psychický nátlak. Ivern může buď nastražovat prohnané pasti, a nebo prostě v lajně rozpoutat paniku, aniž by se v ní vůbec objevil. Chudák Lucian. Ivernovo Ečko je pukavé semínko. Umožňuje ti na spojence umístit ochranné semínko, čímž mu poskytneš štít. Po krátké prodlevě semínko vybuchne, čímž poškodí a zpomalí všechny okolní nepřátele. Semínko se skvěle hodí k posilování spojenců a je také Ivernovým nejlepším nástrojem v duelech jeden na jednoho. Štít a poškození semínka tuhle potyčku zvrátili v Ivernu v prospěch a zpomalením umožnilo uštědřit Cho'Gathovi rozhodující úder. A tady je Ivernova ultimátka. Sedmikrásko! Je to korpulentní veselá strážkyně, která miluje tulení a mlácení nepřátel. Lze ji ovládat pomocí klávesy R či kombinací klávesy Alt a pravého tlačítka myši, stejně jako Tiberse. Pokud sedmikráska zaútočí na jednoho šampiona třikrát po sobě, vyhodí ji do vzduchu a poškodí všechny nepřátele v řadě. Ivern zazáří hlavně jako podpora, ale pokud je někdo nechytá na švestkách, sedmikráska mu pomůže. Zatímco se Ivern vyhýbá riveniným útokům, sedmikráska jí zasadí pár ran a aktivuje svůj brutální úder. Svým tělem udržela vyhnankyně na místě, aby ji mohl Ivern vlákat do souboje 4 na 1. Komu se nelení, tomu se zelení. Ivernova pasivka mu poskytuje možnosti, které by u ostatních džunglerů prostě neprošly. Ahoj, raptoři! Jak to jde, chlapci a děvčata? Připraví si modrý buff na později a na první úrovni se vydá pro nepřátelský červený buff, kam se přesune pomocí schopnosti zakořenit a zasadí háje. Sešle udeřit, aby ušetřil několik sekund a rychle pospíchá na přepad Xerata ještě dřív, než ubohý vyšší mák dosáhne druhé úrovně. Mid je bez skoku.
Jakmile Ivern dosáhne 6. úrovně, udělá sedmikráska z jeho přepadu skutečný hazard. Zatímco si to sedmikráska rozdává s Ash, Ivern se bezpečně vyhýbá pozornosti věže tím, že je sedmikráska před ním. I poté se vyhne poškození z věže pomocí štítu z pukového semínka. Tři rány od sedmikrásky vyhodí Brauma do vzduchu, což zajistí poslední zářez. V týmových bojích Ivern vyniká jako podpora s dlouhým dosahem a slušnými základními útoky. Tady začne boj tím, že peláší do křoví, aby využil pasivní složku křoviska a pak zasype Cho'Gatha útoky, dokud nezemře. Poté pomůže sejmout Cassiopeiu díky dobře mířenému zakořenit, čímž svému stromovitému kolegovi poskytne skok zdarma. Když obrátí pozornost k Nasusovi, Ivern sešle křovisko sám na sebe, aby získal posílený útok na dálku a pošle tak posledního soka do psího nebe. Vytváření křovisek všude možně dostane Ivernovi nepřátelé do ošemetných situací, jako třeba tady, když pět nezaměřitelných šampionů doplněných oblicevo přitáhnutí obléhá inhibitorovou věž. Ivern na začátku obléhání zaštítí Caitlyn a zakoření Thrashe. Na neštěstí tím přijde o veškeré obranné mechanismy po zbytek týmového boje. Samozřejmě až na sedmikrásku, která pár ranami pomůže Caitlyn přežít boj s Garenem. Vypadá to, že poražení nepřátelé zezelenali závistí. Díky za sledování představení šampiona Iverna. Jindy je tráva zelenější, a tak se koukni na odkazy pro více informací o otci zeleně.